Vítám vás u dalšího dílu ze hry Hitman 2 Silent Assassin. A proč mám tak málo FPS? Nebo málo, ještě to furt úplně stačí, ale že obvykle mývám jednou tolik. No nic, tak za prvý musíme sem ke kontaktu. Nazdar, Sahim. Tak. Teď se musíme dostat ke druhému kontaktu a ten se skrývá, jo, tady. Pozice tady toho druhého se vždycky mění. A až k němu dorazíme, tak vám ještě něco řeknu. O měnění pozic, když to tak vezmem. Tak poběž, poběž trošku. Ol! Jinak dobrý, jo, jako, v pohodě. Who's there? Já jsem agent 47. Díky, tohle si vezmu. Tak, ten nám dal nový úkol, najít dva asasiny jiný, který nás, jakoby, no, jakoby, Prostě máme najít dva další asasiny, které máme zneškodnit. Jeden sedí nahoře se sniperem v nějaký horní části z těchto těch obchodních věcí. A druhý má na hlavě kšiltovku modrou. Nebo modrou, asi černou nebo fialovou, nevím. Oba musíme zneškodnit, vyfotit a fotky mu přinést sem. Akorát, že jak já mám vědět, kde se přesně schovává. No, musíme zjistit, kde se on schovává. OK, tady to není, takže to bude tam v té napravo. Tady nikde není. Takže půjdem tam. A jakmile nás jeden uvidí, tak to bude špatný. To už nezískáme rozhodně hodnocení Silent Assassina za prvý. A za druhý mise se bude vyvíjet jiným stylem. Takže... Jo, to je on, tamhle ten s tou čepicí. Toho máme zneškodnit. Akorát, že... Jo, a sniper je tamhle v třetím okně zprava. Třetí okno zprava je ten druhý. Tak, OK. Oba musíme zneškodnit, vyfotit, OK. A mě nás nesmí ani jeden vidět. Takže, on jde zpátky. Dobře, tak já si počkám někde tady. Zkusím ho trefit. Teď si to uložíme. Tak. No počkáme si, když je to teda pěkně špatný, protože... nejdřív jsem měl zabít asi toho nahoře. Já jsem zabít nejdřív toho nahoře za prvý. A hlavně měl jsem získat ještě takový samopal od jednoho hlídače, kterým bych ho zabil jenom na jednu ránu. Protože se nemá zabíjet více ranama než jednou asi. No. Ale bohužel se nedá nic dělat. Prostě je to tak, no. Ale furt o mě nikdo neví. Nothing interesting here. Jak to, že tam není nic, tyjo, teď... Tak dobře, tak musíme blíž, ale nesmí nás nikdo vidět, že ho fotíme. There's no motive. Schovej tu kameru. Uf, dobrý. Takže jo, tohle jsme teda zvládli. Tak nikdo furt o nás neví, což je dobře. Tak, teď si dojdem pro toho snajpera, co je tam nahoře. Třetí okno zprava jsem říkal, jo. The girls have found the contact player. A třetí okno zprava patří jakýmu krámu? Asi tamhle to. Čekám potichu. Potichu. Tak. Dobrý.
Radši dáme takový ten mod plížení, mod chůze plížení. Tak, vyjdeme schody. Jo, je tady. Tak. A tohoto si podáme krásně takhle. Vy jste teda asasinové frajeři. Tralaláček a máš to. Já vím, no je to smutný, co? Trošku popotáhneme. Tady ho položíme. Vezmeme si naší superkameru. Vyfotíme si ho. Tak, schováme kameru. Radši si ještě do ruky vezmeme jakože takto. Na rychlé vytažení. Tak, a teď už musíme fotky jenom, že odevzdat tomu našemu kontaktu. Ten, který tam střílel s Deaglem. A radši nebudu běhat už, protože našli nějakou mrtvolu, tak aby to nebylo nápadný. Protože najednou lidi prostě šíli a nějaký chlápek se tam okolo nich tak jakože pobíhá, by bylo divný. Jdem. Ale je mi líto, ale už asi vidím, že hodnocení Silent Assassina nezískám, protože jsem vystřelil dva náboje. Do toho prvního kontaktu jejich. Ten s čepicí. A kudy se tam dostaneme? Jo, doprava, doleva a jasně. Měl bych vystřelit jenom jeden, ale já měl bohužel jenom pistole s... Jakoby dvě pistole a když kliknu, tak vystřelej obě, jakoby. Takže jinak to nešlo. Takže já bych to viděl asi spíš tak jakože na profesionála, no. Taky to není špatný. Nikdo furt o nás neví, jenom našli mrtvolu, ale to se mnou vlastně nemá nic společného. Protože jste si přece vyžadovali, někteří, aby hrál hodnocení Silent Assassina, že to je prej lepší. Je to sranda, dá se u toho jakože zabavit takhle dobře. Že to je takový to, že musím se na to hrozně moc soustředit, abych něco neskazil, ale... Když něco pokazím, tak mě to velmi naštve. Great, you're back and brought both photos. Yup, sure looks like a couple of thugs. We better be going. The entrance to the Gurdwara is behind one of the other shops. Aha, no tak ty seš taky dobře na... Sračky! A to jste neměli slyšet. Ale já jsem to prostě musel říct, tohle bylo... Jo, tak to bylo... A prostě už to narval do hlavy. Narval to do stolu a konec. Jo. Tamhle se musíme dostat, akorát, že když se podíváme o kousek dolů, což je tady, tak tady nahoře v okně se skrývá sniper, takže my to musíme vzít jakože nějak takto. No tak to půjde, my půjdeme vlastně tudy, takhle, no jasně. Co ty za mnou zas dolejzáš, vypadni? No, půjdeme pomalu teda, protože zas někdo za náma dolejzá. OK, no, takže jsme to zvládli, teď stačí nám dojít do toho konce. Do exitu, já si to radši uložím, protože tenhle mě určitě bude chtít zastřelit. Známe se, viď? No jo, jasný. Úplně nenápadnej za mnou pobíhá s brýlem a ze svou kolem. No, ten tam teda se utarajo ten stůl fláknul, ale že... Kdybych měl jenom zabíjet, když se vrátím zpátky k tématu. Takže kdybych měl jenom zabíjet, tak to bude takový to, že jenom poběžím a všechno kosím. Možná by byla třeba sranda jako si prostě zabíjet, ale... Tohle je taky sranda. Hlavně tady s tím, jak stojí natáhl do toho stolu, to byla... Loupé mazec. Mě dostalo. Jsme mluvili a pak jenom takový to otvíral šuplík, jenom... A hlava ve stole. Mě teda spíš zajímalo, proč jakože... Za mnou furt dolejzá tam ten. Hele, kámo, jestli seš teplej, tak jako dobrý, jo. Já proti tobě nic nemám, ale já teplej nejsem. Klipujem doprava, jasně. Žež, tyba, já nejsem gej. Jít dolejzat do někým jiným, nebo já nevím, ty. Bože. Já vím, já jsem hrozně sexy. Co?
Já vím, jsem pěkný, ale já nejsem teplej, jako bohužel na kluky nejsem. Je mi líto. Musíš se najít někoho jiného. No, kdybych nebyl tak hodnej na někteří, kteří mi napsali, abych dělal hodnocení Silent Assassina, tak už bys měl v hlavě dvě kulky a nashledanou. Tak, a tamhle vzadu jsou sniperové. A nashledanou. A má to. Tak, tohle je konec teda. A to vidím od toho profesionála, když tak si pauzněte video a tipněte si. Tipli jste si? Tak jste si tipli možná správně, protože já jsem doopravdy získal hodnocení Silent Assassin. Což je krása. Někdo si to vyžadoval? Já to dokázal. Ale... No, v téhle misi to třeba ještě nebylo tak těžký, ale podle té mise, co si pamatuju, že má být další... To byla mise teprve. To bude mise. A pak ta 18. Tohle byla 16. mise. Děkuji vám, že jste se koukali. Koukejte se nadále, když tak dejte like a komentujte, jako vždy. A když už jsem tady, tak tohle byla 16. mise, v 17. misi to bude docela záživný, tam určitě hodnocení Silent Assassina nezískám, to vám říkám na rovinu. A 18. mise, Jestli se dostanu do 18. mise, do konce, tak na konci nás čeká jedna věc, kterou vám chci ukázat a chtěl bych ukázat oba konce. Ale na to se můžete nechat překvapit, co vás tam bude čekat, nás čekat. Takže se mějte, děkuji vám a nazdar.